a byli jsme vás trošku zatancovat. První věc se jmenuje doufám, že se máte dneska krásně, všechno je v pořádku, vypadáte skvěle. My jsme jihočeská kapela Gutalax, chlapecká kapela Gutalax. A řekl jsem, že ano, což je krásná malebná vesnička Podkletí. A přivezli jsme vám jemnou půl hodinku podkleťanského disco rock'n'rollu. Kdybyste chtěli, přátelé, můžete si zatancovat s náma, když tít nebudete, my rádi zatancujeme pro vás. Další věc, jedna ze starších, se jmenuje Toy Toy Story. Našel můj starý mikrofon, děkuju moc, ten jsem hledal, nevím jak dlouho. Přátelé, během korony se nám zadařila jedna věc a to, že jsme natočili novou desku, která se jmenuje, a to je tvoje domácí, mňam. Je to plný chlupů, kamaráde, měl by si zdepilovat věneček.
Jo, takhle, to je z druhé strany, promiň. Tak já to pouštím a jdu si uříznout ruku. Natočili jsme desu, která se jmenuje Shitman Babels. Máme pro vás pár nových songů, nepoznáte rozdíl od těch starých, ale my vám je stejně zahrajeme. Tady ta se jmenuje Nosím místo ponožky kousek svojí předkošky. Nezapomeňte si pravidelně osvěžovat orální otvory tady v tom počasí. Večírek teprve začíná. Krásně je tam, Péťo, krásně. Další věc taktéž nová. Má anglický název. A je to o tom, že my jsme s klukama vymysleli nový druh popcornu. Vybíráme z hovínek kukuřici, hážeme ji do mikrovlnky. Je to strašná šmakuláda, pojmenovali jsme to Popcorn. Yeah.
Děkujeme, přátelé. Dáme ještě jednu novou a pak dáme nějaké starší. Tady ta má teda taky anglický název. Je to o novém superhrdinovi, který ještě není tolik známý, ale známý brzy bude. A není to trapáček jako Spider-Man, Superman, Batman a tady všichni tady ty meni. Protože tenhle ten týpek, ten vzniknul z průjmu. A jeho jméno je Dyar Hero. Jeden recept na zejtřejší odpoledne, přátelé, který se jmenuje Šoustání prdele za slunné neděle. Tanečníci jste krásní a sexy, víte o tom? Tak,
Další písní bych chtěl poděkovat jménem všech hovínek na pódiu za pozvání na dnešní večer, na dnešní party. Děkujeme moc, že tady můžeme být s váma, přátelé. Děkujeme za všechny ten komfort. Takže pánům a dámám, pořadatelům, vzdáváme nejvyšší hold. Děkujeme ještě jednou. A věnujeme mi píseň, která se jmenuje Total Rektál. Děkujeme velice, přátelé, díky moc. Hele, jedna. A dá se říct, že asi poslední z těch nových v dnešním playlistu je velice speciální, protože jak víte, každá kapela má svůj personální hit. Jo, třeba... vole, Kelly Family. A je Total Gay, Justin Bieber. A my jsme žádnej doteďka nevynalezli, ale už je tomu konec. Máme vlastní hit, který se jmenuje Shit Hit. Pojďte to sám na trošku rozkočit. Je to rock and roll, má píseň, tak si dál výkon. Počasí nám přeje, pojďte se hodit.
přátelé, díky moc. Hele, vy jste se tak příjemně roztancovali, kucí. Zkusíme takový speciální taneček, který vždycky zkoušíme s touhletou písí, kterou teď budeme hrát. Třeba se to zadaří dnes, třeba ne, je to fuk. Znáte taneček, který se jmenuje Wall of Death? Jo. Zkusíme spolu takovou malou zítku. Zídečku takovou. Vypadá to přesně takhle. Vždycky někdo chodí doleva, vždycky někdo doprava. Vždycky někdo stojí uprostřed, přesně. Ty vypadáš jak moje hubená verze. Hele, a až já řeknu teď, tak se rozeběhnete a přesně uprostřed si dáte páku. Konečníkama. A nemusíte počkat, až řeknu teď, jinak to neplatí. Píseň se jmenuje Fart and Furious. A ještě tu, jo? Ještě jde, jo? Ještě jde. Ještě jde. Neklapla, co? To nevadí. Příště. Bože, máme času. 5 minut. 5 minut 26 sekund, ty vole. Tak jo, máme 5 minut, přátelé. Tak, máme 5 minut a dáme tu nejdelší z playlistu, teda no. To nevadí, dáme jí. Ona se vejde. Je to nová píseň, která se jmenuje Vagina Apocalypse.
poslední písničku pro dnešní odpoledne. Děkujeme moc, že jste dorazili. Děkujeme za vaši přízeň, přátelé, bavte se. Dnešní zbytek festivalu, mějte se rádi, milujte se a prožte se. A někdy zase na viděnou. My jsme chlapecká kapela Butalak z Jižních Čech. A poslední píseň je taková zpěvná a taneční. Thank you.